na 16 hlavce, pan Jiří Halaváček žádá o přijetí. Co to je? To je ohlašovatel. To je blekota, kde jsme to vzali, prosím tě. Vaše veličenstvo, byl přijat na doporučení vašeho A pana. já už vím, už si vzpomínám, to byl ten dopis. Mirečku, tak co, jak je, jak se ti líbí? No, děkuju za ohlášení, abych si hrát na zahradu. Můžu si hrát s Kongem? Ano, ale neuhoď se do hlavičky. Já ho pustím. Pošli ho sem. Pojď. Měla bych se asi bát. Měla bych si lehnout, ochořet a zblednout, lékaře si krůžku zvát. Není to příjemné pomyšlení, když na vás krutý drak zuby cení. Není to příjemné mládí, když vás těch 16 hlav svádí. Můžem klidně spát. Není to příjemné pomyšlení, když na vás krutý drak zuby cení. Není to příjemné mládí, když vás těch 16 hlav svádí. Se nikdy nenaučím. Na každém pořádném zámku je kapela, jenom u nás ne. Já bych ti chtěla říct něco jiného. K životu na zámku mám jednu poznámku. Je tu neveselo, je tu truchlivo. V ostatních královstvích nezní tak málo smích. Není neveselo, není truchlivo. Kdyby se tam natáhl běhoun jak hrom natáhl a na něm akrobati začali kejklovati. Kdyby nám v paláci pištěli dudáci, by se krásně žilo, to by byl ráj. Kdyby nám v paláci pištěli dudáci, to by se krásně žilo, to by byl ráj. Kde není muzika, tam duše naříká, tam je neveselo, tam je truchlivo. Chtěla bych dvůr pestrý, kde znějí orchestry pěkně na veselo, žádné truchlivo. Kdyby se tom natáhl běhoun jak hrom natáhl a na něm akrobati
Začali kejklovati.